Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Ok, novinky. Dvě. Velmi zajímavé. Pokračování Gladiátora našlo hlavní tvář. Ne, nezdá se vám to. Pokračování 23 let starého Gladiátora Ridleyho Scotta skutečně vznikne. Scott se k němu vrátí už letos, hned co dokončí epického Napoleona. A zatímco o ději se toho stále příliš neví, šílený scénář Nicka Cavea, kde byl Maximus odsouzený k věčnému životu a boji ve všech možných světových konfliktech, naštěstí nedostaneme. Snímek našel hlavní tvář. A že to bylo náročné hledání. O hlavní roli Lucia, potomka Maxima a Lucily, Connie Nielsen z prvního filmu, se ucházely snad všechny mladé hvězdy Hollywoodu, od Timothée Chalameta přes Milese Tellera až po Austina Butlera. Nakonec roli získal Paul Mescal. To jsem byl? Jo. Tohle jméno asi většině lidí zatím nic neřekne. Jedná se o mladého irského herce vycházející hvězdu, která se objevila v seriálu Normální lidé, ale to má za sebou oceňované drama All Inclusive. Mescal je na cestě ke slávě a obsazení do veloočekávaného sequelu, jednoho z nejpopulárnějších filmů všech dob, je toho důkazem. Scénář každopádně píše David Scarpa. Wow. Všechny prachy světa. Man from High Castle, že jo? Jo, The Man in the High Castle, jsem debil. O návratu Crowe asi nemluví, nicméně asi by to dávalo smysl. Distribuce se jmenuje Paramount a jak stojí výše, natáčet se začne někdy v průběhu letošního roku a všichni doufají, že u toho bude legendární Scott zase jednou v top formě. Zajímavé. Gladiator je takový film, kterýho pokračování... Prostě já nevím. Pokračování není úplně nejvíc smysluplná věc na světě, když na to přijde, ale na druhou stranu ono to bude asi jaký docela volný pokračování, když se bude stejně točit kolem jeho syna, takže je to spíš takový to, jo, natočíme nějaký historický film a trošku to napojíme na nějaký už existující historický film, co je mega populární, aby to mělo větší šanci uspět, hádám. Třetí Avatar představí nové záporáky. Už díky prvního Avatara se místy setkával s kritikou, že je pouhou recyklací předtím viděných žánrových tropů. S premiérou druhého dílu jsme se mohli setkat s názory, že je vlastně z velké části opáčkem jedničky. Nyní se zdá, že by režisér James Cameron mohl se světem a příběhem Jakea Sullyho pořádně zamávat ve třetím filmu. Ten nám poprvé představí kromě klanu zlých lidí také zlé Na'vi. Druhý Avatar čerstvě překonal 1,5 miliardy, je tedy na dobré cestě k tomu, aby si legendární tvůrce splnil sen a dokončil všechny plánované sekvely. A protože jejich psaním strávil Cameron dobrých pár let, nikoho nepřekvapí, že už může v rozhovorech s klidem lákat na budoucnost celé ságy. V dalším snímku nás tak podle informací z francouzského serveru čekají noví antagonisté, jimž se bude v originále říkat Ash People. A jejich hlavní doménou bude oheň. Hej, proč to opravdu kopíruje toho kresleného avatara s tím, s tou strukturou prostě úplně všeho, to je neuvěřitelný. Cameron to vysvětlil tak, že chce ukázat taky odvrácenou stranu Pandory, doposud jsme viděli relativně přívětivé klany Na'vi. Ne, všechny jsou ale na Pandoře tak přátelské a proto nám nyní představí trochu jiný typ záporáků. Vedle toho pak Cameron slibuje, že se v budoucnu podíváme i na nové světy, zatímco se stále bude rozvíjet hlavní příběh postav z prvního a druhého filmu. Nakonec ještě režisér uzavřel povinným lákadlem, že poslední díly Avatara budou podle jeho názoru ty absolutně nejlepší. No to asi tak nějak se dá čekat, že ty závěr většinou bývá dost dobrý u těch větších sák, nebo lepší než ten zbytek, zajímavější. To se ukáže až čas, třetí Avatar dorazí do kin 20. prosince, do ságy zapojí nově taky Davida Tullise, Harry Potter vězeň z Azkabanu a Michelle Yeoh. Fuck, já jsem jí řekl úplně nějakým dementním, už na to nemám nervy, jebat všechno. Neuvěřitelné. Ale to je fakt, počkat, fakt tato strukturu je strašně podobný, že jo? Akorát, že Země byla teoreticky vzato první. I když, počkat, Avatar, TV show, books,
Abych potřeboval... A to jsou ty komiksy. Počkat, Seasons. Tři série? Myslím, že to má víc sérií. Water, Earth, Fire. Počkat, to vážně... To já si myslel, že Fire byla druhá. OK, tak to není tak okopírovaný, jak jsem myslel. T.T. Zemský avataři budou ze země. Aby se mohli jenom vrátit do lesíka, že jo? Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus. To. Jsem si nejdřív myslel, že to bude úplně animovaný podle toho prvního záběru. A pak mi došlo, že to je hraný, ale... Jo, už mi to došlo. Ale to je zase. Vypadá to dost animovaně. Jo, to tě ochrání nohy. Mamaga, jehonan jehonan děšinu goya. Kňoha gažin můden čonsul, čontu gysul, kangan čungsongsimga ejzikkažido gažigo inen. Super bojová AI. 최고의 전투 지휘 AI를 개발할 것입니다. 저희는 이 프로그램을 정이라고 칭할 계획입니다. 뭐야? 한 몸의 감각이요. To je prostě taková shitier verze Ghost in the Shell. 저기 팀장, 들으세요. 도와주러 왔어요. Nebo Robocopa, nebo já nevím, milion různých věcí. A já nevím, já mám vždycky bias proti těm armáda klonu, až na to, že to není armáda klonu. Super, ale ty taky, no. Žemal, čel druseho. Čajruky zarajo. Zajímavý. Jako kouknu na to, je ta 24, viď? To je samo o sobě úplně takový doporučení kvality. Jako ty Číňani se poslední dobou fakt snaží s těma jejich filmama, ale já nevím proč, ale vždycky, když se na to podívám, tak mi tam něco úplně nesedí. To. Nevím, jak to říct, celý ty příběhy, co oni vyprávějí, mi prostě přijdou takový... Hrozně často, já nevím, ty motivy větší a tyhle věci mi přijde taky nezajímavý, nebo nevím, jak to říct. Soustruh běží, je to tak. Plus jakože, já nevím, jak to říct. Ono je to tak celkově, jakože i ty efekty prostě jsou takový, jaký jsou. A oni nejsou špatný, jsou jako úplně v pohodě, ale... Nemá to úplně tu hollywoodskou kvalitu samozřejmě a přijde mi, že to je i u těch herců a takových věcí. Tady je motiv jasný, lojalita i po smrti musí být v věrný straně. Jo, no. Ale to provedení se fakt jako zlepšilo hodně, jo. A oni dřív ale měli filmy, které by prostě přišly zajímavý. Jak se jmenuje takový ten Red Cliff nebo něco takového? Tohle je korejský? O. Krvavý pobřeží. Jo, to je ono. To je mega dobrý, že jo? A to je čínský film prostě. Akorát je to prostě 2009, no. A to je epický, jak svině, prostě fakt skvělý válečný film. Korejci jsou jako jinde, no. Ty jsou takový víc progresivní, víc jako podobný západu a tak dál, že jo?